Tommyho Basforda znepokojovalo ustavičné zamračení na otcově čele. A byl trochu smutný, protože si ho otec už víc než hodinu nevšímal. A ve 3 letech Tommy ještě spoustě věcí nerozuměl, i když je někdy cítil velmi silně. Nálada některých lidí mu dokázala ublížit víc než výprask, tedy běžný výprask. Včera večer slyšel otce říkat: je to šance vydělat milion, pokud mu můžu věřit. A nezabere to víc než měsíc, řekl toužebně. Mohli bychom se přestěhovat do hor nebo k moři. Nemusela bys mít starost, že Tommyho budou šikanovat velcí kluci odvedle a nemusela bys přestávat hrát bridge, i když prohraješ $5. Otec se na matku podíval s něžností. Pak zvážnil. Jediné je, pokud Pickens není poctivý, můžeme přijít i o ten malý podnik, co máme. A to hodně rychle. Tommy si myslel, že by mohl otci nějak pomoci. Sebral celou svou sluneční energetickou soupravu z velkého okna vepředu, kde si nejraději hrál. Táhl ji po podlaze po kvantových kouscích. Couval přitom v sedě a odrážel se patami. Takhle to zvládl na jeden zátah. Přitiskl si soupravu k břichu, dokud zády nenarazil do otcovy židle. Bum. Byl zklamaný, že se na něj otec ani nepodíval a třeba ho nepohladil po hlavě. Bylo to dost neobvyklé, ale Tommy si postavil své kostky, stiskl tlačítko a sledoval, jak se reakce znovu spustí. Díval se, jak uhlík 12 přechází v dusík, pak v kyslík a nakonec v dusík 15. Až sem to šlo dobře, ale když se 4 vodíková jádra, reprezentovaná 4 zářícími zelenými kuličkami, měla spojit do jednoho jádra helia, něco se pokazilo. Nespojili se správně. Narazili do sebe s hlasitým třeskem a zmizeli. V tu chvíli otec se utrhl, jako by ožil. Řekl slovo, které Tommy ještě nikdy nahlas neřekl. I když už ho znal, protože i když byl zázračné dítě, maminka mu nedovolovala říkat da. Čas se zarazil. Tommy byl i tak rád, že otec konečně přestal zírat do novin. Postavil se, čekal obvyklé pohlazení po hlavě, ale když se otočil, k jeho úžasu ho otec plácnul po zadku a přes červené lněné kraťasy. To zabolelo. Vezmi prosím tě ty zatracené atomové kostky a své IQ 170 někam do zadního dvora, ať má člověk chvilku klid. Otec se snažil znít podrážděně, ale Tommy si nemyslel, že to myslel vážně. Tommy si klekl, pozbíral celou soupravu do náruče a doufal, že na ní není špína, která by mu umazala bílou halenku. Potom odešel ven velmi zklamaný a trochu i raněný. Vlastně měl slzy na krajíčku, protože si myslel, že kdyby mu táta řekl, co ho trápí, mohl by mu nějak pomoct. Maminka právě ukazovala upovídané paní Jonesové nový disintisute. Zařízení, které likvidovalo veškerý odpad. Špinavé prádlo, špinavé nádobí i použité stříbro. Tommy přemýšlel, proč tomu říkají stříbro, když to vůbec stříbrné nebylo. Všechno bylo přece teď z plastu. Tedy kromě těch opravdu výjimečných věcí, jako třeba jeho červené lněné kalhoty. Maminka se na něj roztěkaně usmála. A paní Jonesová taky. Ale v očích paní Jonesové bylo cosi pátravého a ostrého. Jako by ho zkoumala a hledala na něm něco špatného, co by mohla potrestat. Tommy ji neměl rád. Neměla žádné právo posílat ho znovu si umýt ruce. Pojď sem, Tommy, řekla vysokým mazlivým hlasem a natáhla se k němu.
ale Tommy pocítil zvláštní, téměř násilný odpor vůči ní. Ustoupil a šel stranou ke dveřím do kuchyně. Ty se otevřely a on musel zvednout nohy, aby překročil práh. Málem přitom ztratil rovnováhu. Toho taky naštvalo. Být zázračné dítě je fajn, ale jen pokud má člověk tělo, které s tím odpovídá. Když má kluk mozek 10letého a tělo nešikovného 3letého, je to o nervy. Před dveřmi ztratil jeden oranžový elektron, ale chvíli ho tam nechal ležet. Paní Johnsonová byla moc blízko. Možná zase odejde do obýváku, kde se táta pořád tak trápí. Tommy se v duchu zasmál. Táta neměl paní Johnsonovou o nic radši než on. Rychleji vyprovodí. Tommy si rozložil kostky a vzal pár náhradních jader z krabice a znovu spustil reakci. Pořád mu vrtalo hlavou, proč se ta vodíková jádra nechovají správně. Musel tam být nějaký zvláštní vliv. Za ty 2 dny, co měl tu hračku, se mu ani jednou nepodařilo dokončit celý uhlíkový cyklus. Benny, kluk odvedle, měl taky takovou soupravu. A jemu to fungovalo vždycky. Benny nikdy nepřišel o žádné jádro kvůli explozi. Možná bylo něco špatného s tou jeho, Tommyho soupravou. Nechal by to Bennymu vyzkoušet a možná by mu Benny dovolil zkusit jeho. Tommy seděl v bílém písku a sledoval propletené oranžové dráhy elektronů a široké zelené dráhy vodíkových jader. Slunce mu hřálo záda a v jilmovém stromě skoro nad hlavou zpívali baltimorští orioly. Za vysokým elektronickým plotem slyšel starší kluky, jak hrají baseball u Bennyho na dvoře. Náhle se 4 vodíková jádra letící na poloviční rychlosti světla ve svých oběžných drahách spojila dohromady a zmizela v obvyklém zeleném záblesku a za hlasitého prasknutí. Tommy byl rád, že venku v zahradě nebyla ta rána tak silná jako v obýváku pod otcovou židlí, i když upřímně v duchu měl radši, když to bouchlo pořádně uvnitř. Jediné, co bylo špatně, bylo, že táta dneska neměl dobrou náladu. Tommy pozoroval orioly kroužící nad korunami stromů a oranžové peří tatínka orioly se ve slunci lesklo tak, že mu připomínalo elektronovou oběžnou dráhu. A pak si vzpomněl, že ztratil jeden elektron právě za kuchyňskými dveřmi. Ztěžka vstal. Byl tak pevný, že mu nohy sotva stačily unést jeho váhu. Šel ke dveřím a sehnul se, aby zvedl elektron. Uslyšel zasyčení otevíraných dveří a pak vysoký mazlivý hlas paní Johnsonové, která se k němu blížila. Ten rozkošný chlapeček, já ho prostě musím pochovat. Tommy se náhle postavil. Tak rychle, že ztratil rovnováhu a spadl do trávy. Paní Johnsonová se k němu natáhla a ten zvláštní pocit odporu, který k ní cítil, zesílil tak silně, že ho málem udusil. Kroutil se, aby se jí vyhnul, ale byl v pasti. Dotkla se ho a jeho tělo přestalo reagovat, protože maminka by nechtěla, aby se kroutil, ale v duchu se zmítal. Měl pocit, že by se mohl od těla úplně oddělit. A pak to udělal. Jak přesně, to nevěděl, ale najednou stál o pár metrů vedle a díval se, jak paní Johnsonová drží ruce jeho prvního těla. Podíval se dolů. Ano, měl taky tělo a měl na sobě červené lněné kalhoty. To tělo nebylo tak pevné jako to první, ale dost pevné na to, aby se v něm mohl pohybovat. Podíval se na paní Johnsonovou. Vítězně. Byl překvapený, když viděl, jak se od něj odtahuje s pusou otevřenou jako otvor do disintishutu.
Oči měla vytřeštěné a obočí skoro až u vlasů. On se rozdvojil, zaječela. On má 2 těla. Tommy se nad jejími výkřiky dobře bavil. Podíval se na maminku a usmál se, ale i ona na něj zírala s výrazem hrůzy. Pak udělala paní Johnsonová něco, čemu Tommy nerozuměl. Objala jeho maminku, rozplakala se a řekla. Ach, drahá, je mi tě tak líto. Netušila jsem, jaké břemeno neseš. Všichni máme nějaký svůj kříž. Atomový věk zanechal na civilizaci strašné stopy, ale ach, drahá. Znovu se hlasitě rozvzlikala a Tommy přestal být pobavený. Začal být znechucený. Paní Johnsonová na něj pohlédla spod paže, napůl vyděšeně, jak se mu zdálo, a pak se otočila zpět k jeho matce. Drahá, to je schiz. Schizofrenik, napověděl ochotně Tommy číslo 1. Rozštěpená osobnost, zasýpala paní Johnsonová. Ale fyzicky. Tommyho maminka se mezi tím jemně vyprostila z jejího obětí. Proč si nejdeš domů uvařit hezký šálek horkého čaje? S kapkou zaváhala. Arzenu, pomyslel si Tommy pohotově. V tu chvíli se opět spojil do jedné postavičky. Maminka se zarazila a vyděšeně se na Tommyho podívala. S kapkou brandy, opravila se. Paní Johnsonová vypadala zmateně. Tommy se výborně bavil. Už nějakou dobu tušil, že dokáže rodičům nenápadně vnuknout, co mají říct, ale nikdy to nezkoušel takhle otevřeně. Jedno však věděl jistě. S touhle schopností si musí dávat velký pozor, jinak by mohl dostat na zadek. A jak nad tím přemýšlel, nebyl si vůbec jistý, jestli to s tím arzenem nepřehnal. Paní Johnsonová odešla zmatená a Tommy se vrátil ke své sluneční energetické soupravě. Když pak byli oba rodiče venku, maminka říkala, jako by byla v šoku. Ano, určitě se rozdvojil. Viděla jsem to na vlastní oči. Otec se zatvářil vážně. Pak se zasmál. Vsadím se, že bys udělala to též, kdybys mohla. Ale zajímalo by mě proč. Vzal Tommyho za ruku, trochu nejistě. Vzal ho i za druhou ruku. Když se ho dotýkáme, nic se neděje. Asi to byla její odpudivá osobnost, nebo nějaká její vlastnost. Možná faleš. Co myslíš? Tommy měl stejný dojem. Paní Johnsonová nikdy neříkala, co si doopravdy myslí, a nemyslela to, co říkala. To bylo to, co ho nutilo se svíjet. Rodiče to probrali a nakonec se nezdálo, že by měli o Tommyho příliš velké obavy. Uvidíme, řekl otec, jak se to vyvine. Pak se začal procházet po zahradě, protahoval se a vyhříval na slunci jako oranžový oriol. Nakonec se posadil do zahradního křesla a maminka si sedla vedle něj. A ten ustaraný výraz se otci znovu vrátil do tváře. Kéž bych věděl, co si mám myslet. Zamumlal nepřítomně. Mohla by to být životní šance. Ten člověk tvrdí, že má trubici, která umožní vysílat televizi po celé zeměkouli. Mělo by to cenu milionů. Pokud to funguje. Nemůžeš to otestovat? Táta zavrtěl hlavou.
Test by stál 25 000. Potřebovali bychom spoustu vybavení a nemůžeme to dát žádnému velkému výrobci, protože jakmile zjistí, že to funguje, rychle si to přivlastní. Právě v tom je to riziko. Musel bych do toho jít naslepo. Po světě chodí spousta podvodníků, namítla maminka. Já vím, ale sakra, Gavin. Jednou za čas se přece stane, že narazíš na něco skutečného. Pamatuješ Clarence Fishera? Ten měl podobnou situaci. Nějaký naivní člověk z venkova měl nový nápad na automatickou regulaci tepla ve elektrickém obvodu bez kontaktů. Clarence do toho šel. A podívej se na něj teď. Zimy tráví na Floridě, léto v Acapulku. Žádné starosti. Páni. Tommy si pomyslel, že by raději žil v horách, kde to voní po borovicích. Nemůžeš si o panu Franklinovi zjistit víc? Zeptala se matka. Zjišťoval jsem. Žádné pořádné zázemí. Tvrdí, že hodně cestoval. Možná i jo. Celé to je o tomhle. Máme slušný malý podnik s výrobou běžných televizních elektronek. A teď jde o to, jestli chceme mít jistotu slušného živobytí, nebo risknout štěstí. Možná je lepší mít jistotu, řekla matka. No, Tommy ještě nikdy neviděl tátu takhle vnitřně rozervaného. Bylo mu ho líto, ale dál si stavěl sluneční soustavu v písku, protože chtěl slyšet víc. Měl pocit, že by mohl pomoct, kdyby zjistil víc. Nejhorší je, pokračoval otec, že kdyby se ta trubice dostala ke konkurenci, mohli by nás tím úplně zničit. Ach, to je opravdu dilema, poznamenala maminka smutně. To teda je. Sakra. Celé se to dá shrnout takhle. Proti tomu člověku nic nemám. I když není moc pevně ukotvený, co se týče minulosti. Může to být opravdové. Clarence měl taky štěstí. Možná jsem prostě moc konzervativní. Nebo moc vystrašený. A kontroloval si jeho výkresy? Ano. A nic špatného jsem nenašel. Vypadají v pořádku. To je na tomto nejhorší. No a kdy mu teda musíš dát vědět? Přijde dnes večer. V 8. Maminka vstala z trávy. Udělej, jak myslíš, Howarde. A odešla do domu. Malý Tommy byl rád, že ten muž přijde v 8 večer. Mohl být u toho. Nemusel jít spát až do 8:30 a kdyby se všichni pořádně zapovídali, možná by proklouzl až do 9. Pokud zůstane potichu. Tommy se postavil a šel k tátovu křeslu. Ale táta si ho nevšiml. Stál a šel za maminkou do domu. Tommy se vrátil pozbírat své hračky. Stejně už brzy zapadne slunce. Vzpomněl si na něco a zamířil dozadu k Bennímu. Benny měl 4 roky. Zkusíš moji soupravu a já vyzkouším tu tvoji, zeptal se Tommy. Benny se na něj díval z vrchu. Byl o půl hlavy vyšší. Asi jo. Vyměnili si soupravy. Benny spustil uhlíkový cyklus na Tommyho sadě. Když byl zhruba v půlce, Tommy si sedl a začal spouštět reakci na Bennyho soupravě. Přitom ale pořád pozoroval, co dělá ta jeho. Díval se, jak se 4 vodíková jádra v jeho soupravě spojila a vytvořila zářící modré helium.
bez výbuchu. Pak se podíval na Bennyho soupravu a sledoval, jak se v ní vodíková jádra vířící po dráhách srazila. Zelený záblesk a ozvala se exploze. 4 jádra zmizela. Tommy se cítil provinile. Benny se naštval. Co to má znamenat? Že mi to bouchá? A rozčiloval se. Tommy tomu nerozuměl. Ty máš v sobě nějaký divný proud, nebo co? Co to vždycky vyhodí do vzduchu? Prohlásil Benny. Tommy o tom přemýšlel. Jo, možná je v něm něco zvláštního. Možná je to ta samá záhadná síla, díky které dokáže vnucovat rodičům slova. A taky se dnes odpoledne rozdělil. Možná právě to narušuje jemně vyvážená atomová jádra. Hele, řekl Tommy, dlužím ti 4 vodíky, ale teď ti je nemůžu dát, jinak nebudu mít žádné. Zítra ti to doplatím. Platí? Benny byl nejdřív nedůvěřivý, ale pak si to rozmyslel a souhlasil. Tommy se vrátil domů s hlavou plnou myšlenek. Tolik, že u večeře skoro nepromluvil. Zatímco otec a matka pořád rozebírali pana Franklina a jeho novou televizní trubici. Pan Franklin přišel přesně v 8 a všichni se přesunuli do obývacího pokoje hned poté, co maminka shodila nádobí do odpadu. Pak si dali kávu, ale Tommy začal být nervózní. O obchodu se dlouho nemluvil. Tommy si donesl svou sluneční energetickou soupravu a usadil se pod opěrku otcového křesla. Zhlédl s nadějí, že dostane pohlazení po hlavě. Ale místo toho na něj táta jen zíral. Tommy si donesl svou sluneční energetickou soupravu a usadil se pod opěrku otcového křesla. Zhlédl s nadějí, že dostane pohlazení po hlavě. Ale místo toho na něj táta jen zíral. Tommy si vzpomněl, jak se mu předtím vodíková jádra v soupravě nespojila správně. Tak se zvedl a přinesl si raději chlorofilovou sadu. Nastavil malé umělé slunce a jen pozoroval. Byla to zábava, jak sluneční světlo proniká do zelené tekutiny v trubičkách a dole se uvolňují bublinky oxidu uhličitého. A hlavně bylo to tiché. Takže vy si myslíte, říkal zrovna otec, že bychom měli začít s 50 000? No podívejte, potřebovali bychom tak 25 000 v hotovosti a zbytek jako rezervu, odpověděl pan Franklin. Byl to pohledný muž. Aha, a jak dlouho by trvalo dostat to do výroby? Zeptal se otec. To záleží na vás, odpověděl pan Franklin. Jediné, co by nás mohlo zbrzdit, je získání Germánia. To je vzácné, ale já vím, kde se dá sehnat pár stovek liber. Bude to chtít zhruba 10 000, jen tak pro začátek. V tu chvíli Tommy ucítil, že se otec zase začíná vnitřně svírat. A co si o tom myslíš ty? Obrátil se otec na matku. Zavrtila hlavou. Ty jsi podnikatel, Howarde. To musíš rozhodnout ty. Pan Franklin se zasmál příjemným smíchem. To je velmi moudré, paní. Spousta žen se snaží řídit svým mužům život. Vy jste moudrá. Ale Tommy cítil něco jiného. Maminku to taky nějak trápilo. Zpomalil chlorofilový cyklus, aby mohl pozorovat, jak se světlo odráží od molekul dusíku na dně zkumavky. Přemýšlel, proč je maminka tak nejistá. Tommy se zamračil.
Pak pan Franklin vytáhl z vnitřní kapsy saka nějaké papíry. Mám tady tu smlouvu v podobě, jak ji schválil váš právník, řekl nenuceně. Můžeme to rovnou vyřídit. Peníze nemusíte složit hned. Až zítra. Zasmál se a Tommy mu zatrnul. Ten smích zněl divně. Věřím vám na slovo, dodal pan Franklin a podal smlouvu otci. Otec se zamračil a začal číst. Tommy se přitiskl ke koleni jeho nohy. Ve smlouvě bylo plno vět začínajících slovy. V případě, že a druhá strana se zavazuje. Tommy se přisunul ještě blíž a pozoroval pana Franklina. Ale táta ho ani neobejmul. Jdi si hrát, Tommy, řekl jen. Neruš mě. Tommy byl zklamaný. Zíral na pana Franklina a nechápal zvláštní výraz v jeho očích, když na něj pohlédl. Za chvíli otec vzhlédl. Myslím, že je to všechno, řekl. Pan Franklin už mezi tím vytahoval pero. Bylo to nové, s malým světýlkem, takové ty moderní věčné pera s vestavěným zářením. Tommy se přitočil. Otec ho vzal, položil papíry na opěrku a chystal se podepsat. Pero se na okamžik vznášelo ve vzduchu. Pak udělal první tah. Tommy se nakláněl, aby viděl to světýlko. Táta se na něj podíval zamyšleným pohledem. Tommy, natrásáš mi ruku. Nechceš si jít sednout panu Franklinovi na klín, než to podepíšu? Tommy nechtěl. V očích svého táty ale viděl, že to byl příkaz. Otočil se a pan Franklin se už k němu natahoval. No pojď, mladý muži, sedni si tady ke mně, řekl. Budu tě držet, zatímco tatínek podepíše papír, který z nás udělá milionáře. Natáhl ruku, aby ho pohladil po hlavě. Tommy nevěděl přesně, co je to milionář, ale věděl jedno. Nechtěl, aby se ho pan Franklin dotýkal. Uhnul. Pan Franklin po něm sáhl překvapivě rychle, až neuvěřitelně. Tommy uhnul znovu a tentokrát v panice. Cítil stejný odpor, jaký měl k paní Jonesové. Nechtěl, aby se ho dotkl. Ale pan Franklin ho chytil za ruku. Pevně. A bolelo to. Přitom se dál usmíval tím svým křečovitým úsměvem. No tak, sedni si ke mně, maličký, řekl. Tommy se snažil vykroutit. Pevně ho držel. Tommy se zmítal. Nemohl se osvobodit. A tak se znovu rozdělil. Vyklouzl ze svého těla a najednou stál stranou a sledoval, jak pan Franklin drží jen jeho schránku. Pan Franklin byl sice překvapený, ale nezaváhal. Aha, schizofrenik, pronesl. A něco v jeho tváři se změnilo. Stvrdlo a stemnělo. Sáhl po Tommyho druhém já, chytil ho za pásek jeho červených hněných kalhot a přitáhl si ho k sobě. Tommy se znovu rozdvojil. Teď už stál úplně stranou. Se strachem pozoroval, jak pan Franklin drží jen jeho skořápku. Franklin už nevypadal mile. Byl rozčilený a děsivý. A v tom promluvil otec. Nech ho být, řekl klidným, ale pevným hlasem. Pan Franklin vzhlédl a pomalu Tommyho pustil. Tommy si upravil pásek a jeho 3 já se znovu spojila v jedno. Otec mu právě podával smlouvu zpět. Rozmyslel jsem si to a řekl, radši zůstanu malým podnikatelem. Následoval několik nepříjemných okamžiků, ale pan Franklin nakonec odešel. Smlouvu zase pečlivě schoval do kapsy. Táta se opřel do křesla a s úsměvem se podíval na Tommyho.
Tak podvodníci tě nutí rozdělit, co? Zasmál se. Měl si pravdu. Ne, že bych někomu vyčítal, že nemá rád děti. To je věc každého. Ale nelíbilo se mi to, co měl Franklin v očích, když si myslel, že mu Tommy překazí kšeft. Tommy byl otřesený. Posadil se pod opěrku otcova křesla a stiskl tlačítko, aby znovu spustil uhlíkový cyklus. Jsem ráda, že jsme to zjistili včas, Howarde, řekla matka, která stála u okna. Pak se zadívala na Tommyho. Ale co s Tommym? V jejím hlase zaznívala obava. Myslíš, že... Otec pokrčil rameny. Asi to není nic vážného. A nejspíš s tím stejně nemůžeme nic udělat. Jestli se chce rozdělit, když je poblíž někdo neupřímný, ať si klidně dělí. Možná z toho za pár let vyroste. Většina z nich vyroste. Tommy sledoval 4 vodíková jádra, jak se k sobě blíží. A instinktivně se stáhl, očekávaje výbuch. Spojila se v modré hélium. Tak, jak měla. Tommy zatleskal. Tentokrát to fungovalo správně. Možná mu rozdělení vysálo tělesnou energii, takže už jeho přítomnost na soupravu nepůsobila. Maminka se na něj zadívala sněhou. Tommy se na ní taky usmál. Pak se opatrně přisunul blíž k otcově noze. Táta se natáhl, chytil ho kolem hrudi a pevně ho stiskl. Tommy byl šťastný. Tati, co je to podvodník?